Ahoj všem, dneska tady máme takový restík. Pokud jste viděli minulý video, tak víte, že jsme zkoušeli nějakou kosmetiku a dopadlo to trošku jinak, než jsem zamýšlel. Takže dneska tady máme takový jako opravný zkoušky a chci dneska udělat opravdu glam look s drogerkovýma produktama, který jsem buď našel nově, nebo jsem ještě neskoušel. Byla to teda jízda, ale některé produkty mají velký potenciál a některý si myslím, že dneska můžeme vyřadit zase nahradit něčím, co jsme ještě neskoušeli. Tohle duo ze začátku vypadalo dost dobře a dneska ho chci vyzkoušet trošku jinak. První si vezmu to sérum, který má přijít pod make-up. To mi přišlo minule fajn a myslím si, že úplně není na škodu, když ho použijeme dneska zase. Velice jemný produkt, takový hydratační a chci ho vyzkoušet na celý obličej. Mně se na tom make-upu minule moc nelíbilo to, že vypadal trošku matně na můj vkus. A no, matně, to je jako slabý slovo. Prostě naživo vypadal jako suše na té pleti. A to si myslím, že úplně nemá s matným finishem ty stejný benefity, jo? Protože matná pleť by měla být i taková jako vyhlazená. A může to být i tou houbičkou. Někdy nasajou z toho make-upu to dobrý, co může i tu pleť vyhlazovat a takový ty šťávy z toho, nebo prostě ta hydratace potom zanikne, protože se nasákne do houbičky. A dneska použiju štětec. Já musím říct, že jako štětce mám dost rád právě z toho důvodu. A potom někde houbičkou, až přejedu finálně ten celý obličej na vyhlazení. Přijde mi, že i ten make-up zaschnul minule docela i rychle. Takže tohle to nebude asi takový ten make-up, který si můžete nechat na obličeji a on se vám zasetuje, až když ho zapudrujete, jo? Nebo až když použijete pudr nebo něco takového. Ten make-up má takový střední krytí. Mám pocit, že ho trošku musím víc vrstvit, než jsem zvyklý. Dneska vypadá určitě lépe. Dneska půjdu do něčeho podobného, ale s trošku vymakanější věcičkou. Takže dneska mám tady od Tarte Cosmetics tuhle konturovací, ne tyčinku, ale takovou tekutinu, která je v takový flaštičce nebo aplikační tyčince. Stačí zatáhnout a potom tam máte takhle tuhle houbičku. Otočíte s tím a potom můžete trošku vymáčknout. Minule tohle nebylo dobrý, ale někdy rád zkouším tyhle věcičky, co nejsou na něco určený, protože někdy najdete úplně totální pecky. Nebudu se toho bát, protože jsem viděl, že není to tak extrémně pigmentovaný. Vezmu stejný štětec. Vidíte? O, to je moc hezunký, moc hezunký. Tak tohle to je úplně pro každýho, i pro začátečníka, protože to s tím nepřeženete. Wow. Já si ještě přidám trošku. Jo, trošku to tady jako to vykonturujem. Je to když tak odstín tuším Cool Bronze. Teďka jdu na tuhle šíleně pigmentovanou tvářenku. S tou opatrně. Vidíte to? Jo, furt je tady samozřejmě, že jsem jí pral tu houbičku, ale fakt jako drží a když si ji dáte na obličej jako v minulém videu, tak ji budete mít hodně. Takže, minule mě docela fakt příjemně zaujal tenhle korektor, takže ho chci dneska vyzkoušet znova. A udělám to, že si ho trošku dám jako samozřejmě takhle pod oči. Trošku tak. A dám si maličko i takhle na hřbet ruky. Rozťupu houbičkou nebo houbou na mytí nádobí. Ten korektor je dobrý, ale jako pozor, nemyslím to vůbec zlé, ale třeba kdybych měl jít líčit mamku, asi už bych takovejhle korektor prostě na ní nevzal, protože je takový jako matnej. I já jako nevím, jestli to bude můj úplně favorite korektor na světě, protože mám rád, když mám projasněný efekt i takový hydratační pocit a potom si můžu podle toho jakoby nastavit ten pudr a můžu si to zafixovat, jak potřebuju. Nevím toto. Na druhou stranu nemá to v sobě nějakou jako olejovou mastnotu nebo něco takového. Takže by to nemuselo být špatný na zakrývání nějakých pupínků. Já si to teďka smíchám s trochou toho korektoru. Ať to trošku jako namixuju a mám lepší takovej ten čas s tím, abych to mohl hezky rozťupat. A koukejte. To je hezonké. To je krása krémových tvářenek, které jsou krásně pigmentované, protože si je můžete prostě
nastavit a namíchat i třeba se zbytkem make-upu, který vám zbyde a máte namixovanou podle vlastní potřeby. Řeknu ale i to, že ta tvářenka, nevím úplně, jestli bude na použití takhle jenom, protože, počkejte, tak já to zkusím, sice budu od toho mít celý Beauty Blender. Ona se jako rychle nasákává, takže ona ani z té houbičky neleze ven. Ale myslím si, že pro normálního člověka to bude trošku obtížnější manipulace. K tomuhle jsem se minule ani nedostal a je to ze stejný kolekce jako tahle tvářenka. Je to takový konturovací duo a koukejte na to, co se mi s tím stalo. Prostě já si dokážu jenom tohle koupit. A potom, když jsem to vytáhl z tašky, tak jsem to měl úplně rozmlácený, takže uvidíme, jak nám to vydrží. Kupovala jsem to na nový prodejně Rossmannu na Václaváku. Je to tam obří, krásný fakt. Myslím si, že se tam musí hezky nakupovat, nebo mě se aspoň hezky nakupovalo. A potom jsem neodolal a stavil jsem se i v Sephoře právě pro tu konturovací tyčinku, nebo konturovací tekutou věcičku, nebo jak tomu říct. A potom ještě pro tohle. Toto voní fakt strašně hezky, ale já mám tady scrub a potom ještě sprchovej. Oni mají napsaný, že je to krém, není to jako úplně gel, je to taková krémová konzistence. Pokud by se vám líbila sladká vůně, tak do toho bych určitě šel. Já jsem tohleto poprvé vyzkoušel, potom jsem si dal takovou soupravu, co nosím na doma a já jsem to z toho teplákového setu ještě cítil další den. Nevysušuje, je moc příjemný a potom scrub, tak ten za mě, jak vy víte, pokud sledujete moje videa, já mám rád, když vás to trošku jako víc vydrbe, jo. A musím říct, že super, přesně takový produkt jsem hledal. Připlatíte si, jo, ale já prostě strašně rád zkouším věci na sprchování. Řeknu vám, že kdyby mě dal někdo nabídku, pojď udělat kosmetiku dekorativní nebo na tělo, nějaký jako sprchovej set, něčeho prostě, nějaký set sprchovej nebo něco takového, tak bych šel asi do toho setu. Asi ani jedna nabídka by se neodmítala, ale přijde mi, že tohle jsou věci, které můžete jakoby obměňovat, že si to někdo rád koupí na zlepšení nálady. Já třeba, když mám takový jako stresovější období, tak strašně si dávám sprchu a obměňuju ty vůně. OK, na zapudrování použiju můj oblíbený pudr. Dneska nepůjdu do Hudy, ale vezmu si tenhle, tento krásně udrží a zjemní tu pleť a vyhladí úplně do takového perfektního stavu. Úplně jemňou lince. No, on ten základ prostě make-upu je důležitý, to jste viděli minule. Jako já jsem to prostě nefíloval, ale já když už od toho základu je to prostě takový nějaký, tak to potom není to ono prostě. Máme zapudrováno a jdu na to duo. Zkusím nejdřív vzít ten světlejší a potom možná ten tmavší. Ale myslím si, že jsou to fakt hezký chladný odstíny. Docela to práší, ale může to být i tím, že je to trošku polámaný. Ale možná se nedivím tomu stavu. A tím zkusím asi víc jakoby vykonturovat ten obličej. Takže bude stačit úplně malilinko. Je to velmi, velmi matná formule a přijde mi, že to trošku je tam velmi, velmi tenká hranice mezi tím, jestli to tady flekatí, anebo ne. Musí se s tím hodně opatrně, přijde mi, že mi zmizla trošku tvářenka. Rozjasňovač teďka určitě nebudu dávat, jinak by to všechno zvýraznilo, ale chci trošku dát ještě tvářenky, protože mi přijde, že jsem takový prostě jako až šedej tady. No. To konturovací duo je prostě docela jako mazec. Ale zkusíme dát trošku tvářenky. Mám tady tyhle nové odznačky Altera Nature Cosmetic z Rossmannu. A tohle vypadá docela dobře. Zkusím odstín 08. Sice odporně smrděj, ale vypadá docela hezky. Nebo už si to jenom říkám a nalhávám, já nevím. Zkusím vzít ještě odstín 04 a trošku se posnažím to tady tak jako, chápete, jo, jako zakrýt to konturování nebo propojit to líp o něco. Zkusíme se trošku tak jako refreshnout, možná to něco udělá. Zajímá mě tento produkt od NYXu. Prý je to strašně dobrý, protože to skvěle vydrží. Mám tady odstín Ash Brown a Ash Blonde, asi půjdu trošku do tmavší, protože chci i přidat na očích dneska. A je to vlastně takový, jak se to používá. Já myslel, že to bude pudr a on je to gel v takový tyčince.
Ale je tam jenom takovýhle kopyto, tak to jako nevím, jak to mám udělat. Tohle nedopadne dobře, vám říkám. Zkusím to jakože do toho vnést. Já nevím, jak mi to jde jako do ruky. Je ale pravda, že je to poměrně neprecizní produkt a myslím si, že i podle tohoto obočí vypadá, že jsou to takový jako vyplněný blokády. Teďka jdeme kouknout na ty paletky, jak jsou na tom. Tahle se mi zdála líp pigmentovaná, že se dali na sebe vrstvit líp ty stíny. Tohle to bylo slabší, takže pojďme dneska na tuhle. Vezmu úplně základový oční stín a vyhladíme to oční víčko. Teďka budu pokračovat tmavším. Myslím si, že je to paletka, kde nemůžete jako udělat chybu skrz to vrstvení a následování těch barev, takže teďka něco takového. Touhle barvou tvaruju celý oční oblouk. Teďka půjdu na tu nejtmavší. A tahle ta, no, ta je hodně líp pigmentovaná už než tam ta tmavší předchozí paletce, co jsme zkoušeli minulé. A to ztrácení je úplně někde jinde. Vezmu teďka menší tuškový štětec, lehce to prohloubíme. Teďka se moc těším na tenhle ten třpitivej odrážecí odstín. Ten mě přišel minule úplně brutální. Tak z téhle paletky už načnej opravdu sem. Protože když si to tak vezmete, co víc i potřebujete. Tři matný odstíny, jeden třpitivý, když chcete nahodit trošku parádu a je to. Dodělal jsem linky a dolepuju teďka ještě řasy, protože řasenka, kterou jsem zkoušel, tak stojí za starou bačkoru. Ona rychle jako zaschne a potom už to s ní nějak nejde. Je taková tvrdá a nevím, no, jako řasenka teda od té korejské značky, co je teďka nově v Rossmannu, nic moc. Můžeme jít na rty, minule jsme zkoušeli tuhle červenou a dneska chci jít do něčeho jemnějšího. A jsou to tyhle zapouštěcí Juicy Lasting Tint. Mně nedošlo, že je to zapouštěcí, takže kdybychom tam měli ten make-up na rtech, tak by to nebylo úplně ideální. No, to je úplně něco jiného. Ale pozor, nebude to úplně pro vás, kdo máte byť jen málo popraskaný rty. Ono to vám potom bude jako zvýrazňovat v těch místech to popraskání. Mám tu ještě tyhle dva lesky. Vypadá to moc hezky. Nadává se to vlastně jakoby špachtličkou a já mám pocit, že ono to taky bude jako zbarvovat ty rty do červený nebo do takový jako tý růžový. Je to takový větrový, hodně jemný na rtech. Až jako, no jestli mě to, ježišmarja, jestli mi to tím pádem nebude tady takhle přetýkat. Jak je to tekutý, tak si dejte bacha na to, ať toho nedáte příliš hodně. Potom by se vám mohlo stát, že se vám to jako bude slívat dolů až na bradu. To se mi taky jednou stalo už. Tak, dneska to dopadlo určitě víc elegantně. Ta pleťovka a make-up, není to pro mě něco, co bych vám musel doporučit na 100%, ať proto hnedka běžíte. Dneska je to hodně jemnější na obličeji, ale zažil jsem lepší matnější efekty a vyhlazenější airbrush finish, než od tohohle make-upu, který to slibuje. Co bych ale rozhodně vypíchl a stojí za to, je tahle paletka. Ta si myslím, že je hezky skladná na cestování, na každodenní nošení, ale i třeba na nějakou akci. Myslím si, že bych se asi takhle nebál úplně nikam vyjít. Z těchto dvou produktů bych asi volil radši tu tekutou verzi, ale nakonec není špatný ani tohle. Já jsem potom ještě použil takový jako setting spray, aby se to všechno trošku jako, no prostě, aby se to slehlo a není to tak špatný, ale musel jsem dát trošku ty vlasy dolů, protože tam to bylo strašně flekatý. A korektor, tak ten mě ani teďka po druhý nesklamal, což je docela dost dobrý znamení. Bez tvářenek bych se asi obešel. Jedna smrdí, druhá nechce pustit z houbičky. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si to užili dneska jako znovu se mnou taky, jako minule. A budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně.